Také milujete vůni nových knih? My v Knihy Dobrovský známe i jejich příběh. Přinášíme vám tipy na nejnovější knihy z pultů našich knihkupectví. Vůně nových knih. Ahoj, já vás vítám u naší vůně knih. Dneska to budou detektivky, thrillery, ale také historický román pro ženy, tak pojďme na to. Tak dneska začneme knížkou, kterou mnoho z vás určitě už zaznamenalo. Jedná se o knížku Dvě hrsti života od německé spisovatelky Katariny Fuchs. No a já myslím, že tato knížka potěší úplně všechny milovnice historických románů, ale především ty i ti z vás, kteří vyhledávají tematiku druhé světové války. Jedná se o osudy dvou žen, Charlotte a Anny, a obě poznamenala první světová válka, která je připravila o jejich životní lásku. No a tyto dvě ženy se potkávají v Berlíně v 50. letech a kromě toho, že se z nich stávají přítelkyně, tak se z nich stávají také vzájemně vlastně vrby, které spolu sdílí tady tento nelehký válečný osud. Mě strašně moc připomíná tato knížka, nevím proč, příběh Geniální přítelkyně, fenomenální tetralogie, a já myslím, že vy všechny, které vyhledáváte tuto tematiku, se do ní můžete s láskou začíst. A my už si teď přeneseme do detektivního žánru a já s úctou k naší české skvělé autorce začnu právě Michaelu Klevisovou. Vy určitě tuto autorku znáte, ona skutečně proslula v české detektivce. No a my jsme s ní dělali dobrý rozhovor, takže pokud byste chtěli nahlédnout do její mysli a způsobu psaní, tak si ho určitě můžete pustit. A už tenkrát avizovala, že se vlastně vydá do trošku jiných vod. No a to se právě stalo v této knížce Prokletý kraj. Nemusíte se bát, samozřejmě tady bude detektivní zápletka, ale ona už si ve své poslední knížce vyzkoušela, že jí hodně baví vlastně popis krajiny a že to umí zkrátka dobře, a nejinak tomu bude i v této knížce. Kromě detektivní zápletky se tak můžete těšit například na temnou vesnici a různé vztahy mezi lidmi, nevyřešené bolesti, zkrátka náhled do psychologie postav, jak ona to umí, ale tentokrát je na to skutečně dán větší akcent. Takže pro všechny fanoušky Michaely Klevisové je tato knížka Prokletý kraj skvělou volbou, ale zároveň i pro vás všechny, kteří máte rádi psychologické detektivní romány. Já tady teď mám knížku, skutečnou klasiku, která by mohla potěšit všechny milovníky žánru hororu, všechny milovníky klasického pojetí hororu jako takového, no a všechny milovníky duchařinek. Protože já tady mám knížku Elementálové od Michaela Dowella. No a vy víte, že Michael Dowell je scénárista a je autorem třeba scénáře, protože často spolupracoval s Timem Partnem, například scénáře pro film Beetlejuice, který já absolutně miluju. Takže nyní tady vychází jeho knížka Elementálové, která nabízí tematiku strašidelného domu, takových těch hrůzných činů, které se dějí a my nevíme proč, protože tady povstávají lidé ze záhrobí a všechno je tak nějak ukryto kolem tajemného místa. Tak to všechno slibují Elementálové, ale musíme si hlavně říci, že Michael McDowell je úplně fenomenální autor, který prostě skvěle píše. Takže pro vás všechny milovníky žánru hororu a duchařinek je skoro nezbytně nutné, aby si tuto knížku pořídili. Takže Elementálové. Tak já uvedu tuto knížku rovnou titulem, a to jsou Černooké Zuzany. Vy určitě znáte tuto knížku, ta si opravdu těšila velké čtenářské úspěšnosti. No a tím pádem vás potěším, když řeknu, že od stejnojmenné autorky nyní vychází knížka Ve tmě jsme všichni stejní. No a je to samozřejmě Julia Haberlin. No a já mám velkou radost, protože podle přibalky si rovnou můžete spojit tyto dvě knížky spolu a můžete se těšit opět na hodně zajímavý příběh, který je tentokrát opravdu thrillerově nabitý, děsivý. Tentokrát se bude vyprávět o zvláštním muži, který je obviňován z toho, že zavraždil vlastně část své rodiny. A ten si domů přivede podivnou jednookou dívku, která je silně spjatá s pampeliškami. Máme tady vyšetřovatelku, která stále řeší, jestli tento muž může zavraždit tedy některých členů z jeho rodiny, a zároveň se snaží zachránit tuto tajemnou dívku, která není schopna o sobě nic říct. No tak to všechno nabízí titul Ve tmě jsme všichni stejní pro všechny milovníky thrillerů a především pro všechny milovníky Julie, kteří už se po Černookých Zuzanách těšili na něco nového. Zakončím to edicí světového bestselleru, protože tady mám knížku od Daniela Coelho. Vy určitě víte, že se jedná o autora velmi úspěšné série Hadrový panák, která vlastně i podle přebálek vidíte, že nějakým způsobem odpovídá a okamžitě nás spojuje s tímto autorem. No a tento úspěšný autor se nám ohlašuje novým titulem, který nese název Imitátor.
No a tentokrát to bude příběh sériového vraha, budou tady nevyřešené vraždy, ke kterým se naši vyšetřovatelé budou vracet po 7 letech. No a ukazuje se, že to rozhodně nebude jednoduché, ale víc nemusíme prozrazovat, protože já věřím, že Daniel Cole si samozřejmě najde svoji cílovou skupinu čtenářů. Tak to byla naše vůně knih a já se na vás budu těšit zase příště.